Přeji pěkný den se Sudo Studios, já jsem Aldirus a už dlouho jsme se tu nebavili o tajemném světě, kde můžete létat, kouzlit a vařit lektvary všech barev a vůní. Mluvím samozřejmě o LSD, tedy Harry Potterovi. Počkat, to už jsem někdy říkal? Je těžký se po tolika letech neopakovat, jasný? Byť je Harry Potter fikce, do reálného světa se zapsal jako největší bestseller všech dob, s počtem prodaných knih přes 120 milionů jenom z prvního dílu. Následuje ho Malý princ, v první pětici nejprodávanějších knih jsou to dokonce tři fantasy. Před nimi už jsou jenom náboženské knihy, takže vlastně taky fantasy. Sáze o Harry Potterovi a jeho kouzelnickém světě jsme se tu už několikrát věnovali. Velký disclaimer pro všechny, tohle video je myšleno samozřejmě s nadsázkou, takže pokud bude některým skalním Potterhead praskat žilka, tak já nemůžu za to, že máte problém se zvládáním steku. Zhluboka se nadechněte, uvařte si třeba čaj a neserte mě. Pro všechny ostatní, jestli se vám tohle video bude líbit, tak ho můžete ohodnotit palcem nahoru a odebírat Sure Studios. Nic to nestojí, do feedu vám budou potom chodit podobná videa, jako je třeba tohle, můžete si to kdykoliv rozmyslet a hlavně nám tím uděláte obrovskou radost. A teď už dost zdržování videa, tady jsou ty podhouly, které mi při sledování Harryho Pottera nedávají spát. Naprosto největší díra v příběhu, kontinuitě a smyslu celého světa je cestování časem ve třetím díle. Tomu se tady nebudu moc do detailu věnovat, už jsem o tom na Sure Studios jednou mluvil, takže prostě to necháme tak, že je to objektivně rozbitý systém, když to i sama autorka přiznala, že to tam vůbec neměla dávat. Takový nevinný podhou je potom Fumfrpal. Celkově zabírá tak 0,8 celého příběhu a pro děj je v podstatě nepotřebný. Má nám v zásadě jenom ukázat, jak moc odlišný a zároveň podobný světy mudlů a kouzelníků vlastně jsou. Ale samotný princip Fumfrpalu je skutečně bullshit. Hrajou ho tři hráči v poli, takzvaní střelci, jeden brankář, dva odražiči a jeden chytač. Střelci, brankář a odražiči hrajou úplně standardní sport. Velmi podobný je v reálném světě box lacrosse, ten obsahuje také dlouhé tyče, míček, branky a fyzické násilí. Fatality. Vedle toho, chytači totálně rozbijí celou hru a vytváří z ní naprosto nezajímavou blbost, která nemůže žádného diváka bavit. Zatímco za jeden gól dostane tým 10 bodů, za chycení zlatonky získá 150 bodů a zápas končí, to znamená, že je v zásadě úplně jedno, kdo je v zápase lepší, protože vyhrávat nebo prohrávat o 150 bodů, tedy vstřehet soupeři o 15 gólů víc, to by znamenalo, že je jeden daleko lepší než ten druhý a výsledek je v takovém případě snadno odhadnutelný a zápas tím pádem nezajímavý. Jak kdyby hrál FC Barcelona proti FK Nová Ves na Jičínsku z okresního přeboru. Prostě máte docela silný tušení, kdo vyhraje. No a když proti sobě hrajou dva podobně silné celky, tak dají soupeři podobný počet gólů a celý průběh hry je vlastně nezajímavý, protože je irelevantní a záleží jenom na tom, který chytač zrovna chytí zlatonku. Prostě vy sledujete zápas, radujete se z každého gólu, který váš tým dá a pláčete, když zrovna gól dostane. Váš nejlepší střelec je před brankářem soupeře, dostane krásnou přihrávku, ještě se v letu vyhnul potloukovi, udělá krásnou otočku, vyškolí brankáře, háže míč do odkryté branky a nic, protože někde v prdeli na druhé straně hřiště nějaký dement právě našel zlatou lítací cvrnkací kuličku. Já se strašně divím, že tenhle sport vůbec ještě někoho baví sledovat, natož provozovat, protože jestli je nuda se na tohle dívat, tak je ještě větší nuda tohle hrát, pokud zrovna nejste chytač, když víte, že žádná vaše akce vůbec, ale vůbec nic neznamená. Tohle prostě není sport. OK, tohle jsem se možná docela dost nechal unést takovou maličkostí, jako je Fumfrpal. Větší plot hole se jmenuje Voldemort. Například v prvním díle, kdy posedl Quirrella, jak náročný pro něj bylo prohrát souboj s takhle malým klukem, jakože v té době Harry možná uměl Wingardium Leviosa. Možná. Já chápu, že prostě nevěděl, proč poprvé Harry přežil Avada Kedavra, ale existuje mnoho dalších kouzel a pokud se bojí, že se odrazí jakékoliv kouzlo seslané na Harryho, tak mohl použít Serpent Sortia, které použil Malfoy v dalším díle. Prostě mohl vyvolat hada a nechat ho zabít Harryho za něj a on si místo toho vybral cestu, pojď sem ty jeden mrňavej.
Později jsme se dosvěděli, že existuje něco jako neprolomitelná přísaha. Prostě kouzlo, kdy si dva něco slíbí a kdo to poruší, tak potom umře. Proč to nevyužíval Voldemort? Jak jednoduchý by potom bylo vynutit si loajalitu smrtěrů, zvlášť když o oddanosti některých z nich tak často pochyboval. Další podhol je Pobertův plánek. Jak to, že Fred a George, kteří ho dostali do rukou první rok na škole, neřešili, kdo je sakra Peter Pettigrew a proč spí s jejich bráchou v posteli? Když se během rozhovoru na tohle ptali Rowlingové, tak odpověděla, že je to jedno, protože nejspíš neznali historie Siriuse Blacka a i kdyby jo, tak proč by si měli myslet, že je to ten samý člověk, kterého měl Sirius údajně před lety zabít. No, ale tady nejde o to, že by ti měli rozluštit tuhle kauzu. Ale oni tím špehovali celou školu, znali rituály skoro všech na škole. To si přeci museli všimnout toho, že s jejich bráchou je neustále nějaký náhodný týpeček, který ho nikdy neviděli. Zároveň, proč jí nezužitkovali už v druhém díle, když po škole řádil Bazilišek z tajemné komnaty? Já vím, že na plánku není vidět, ale mohli ho použít k tomu, aby alespoň dávali pozor na členy své rodiny, zvlášť na Ginny, která v tom byla až po uši. To mě přivádí k dalšímu podhoulu. Tajemnou komnatu vytvořil Salazar z Miozel někdy v 10. století a ukryl do ní Baziliška, aby mohl později potom nějaký jeho potomek udělat očistu bradavic. Tohle ale narušuje tenhle dokonalej tweet od Rowlingové. Píše v něm, že až do 18. století kouzelníci neměli toalety. Místo toho se prostě vyprázdnili kdekoliv to šlo a pak to nechali zmizet. Mimo spoustu dalších věcí, o kterých se tu nemusíme zmiňovat, to taky znamená, že až do 18. století ani na bradavicích nebyly záchody, které shodou okolností jsou právě vstup do té tajemné komnaty z 10. století. To mi chcete říct, že když to tam instalovali, tak se nikdo neuvědomil, že tam je nějaká místnost, která není na žádném plánu? Navíc si dělníci museli instalovat celý ten systém s otvíráním pomocí hadího jazyku. Třeba to bylo asi takhle. Hele, byl za mnou vedoucí ze zmiozelské koleje, prý máme to umyvadlo postavit tak, aby se otevřelo, když někdo promluví hadím jazykem. A řekl, proč? Soustřeď se na práci, Larry. Navíc tohle všechno se musela někdy opravovat, čistit a tak dále. Já vím, že pod svícnem je největší tma, ale no tak. Každopádně je tam ještě dost podhoulů, ale to by tohle video byl už hodně dlouhý, takže to uzavřeme tady a případně můžeme udělat nějaký další díl. Ještě bych chtěl dodat, že tohle video nemyslím jako nějakou seriózní kritiku série Harry Potter. Je jasný, že tyhle nesrovnalosti vznikaly prostě kontinuálním psaním, kdy se na nějaký detail z jiné knížky zapomnělo, nebo Rowlingová prostě neměla všechno připravené dopředu, což je logické. V opačném případě by musela vlastně všechno napsat najednou a pak kontrolovat, jestli všechno perfektně sedí, což by zabralo mraky času a hlavně by to byl opak zábavy. Já vám moc děkuju, že jste se na tohle video dívali. Budu moc rád za like a odběr na kanál Sewer Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze Patreon nebo členství na kanále. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.